Bowling. Hej, oni se... Oni se boostujou. Cheat, cheaty. Chantaku. Žádný. Ale můžu vědět, tohle, ta parka je na hovno úplně. Chceš vytlačit? Tě jdu vytlačit, lol. Jako já jedu 20, jo, ale... Ale jako zpomaluju. No, hodně zpomaluju. Cap is not this way. To prostě absolutně nejde. You must go to cap 283. Jeď. Najedu. Ta staračka vůbec nejde. Pragovka, vole. Já jsem že mě to předtím vyjela, ty vole. Potom Filip nás dohnal. No já vidím, no. Hej, jdem je zase srazit? No, já se tam nevyškrabu, ale vole. Ani ten waypoint, vole, se nevyškrabu.